Logo kouzelnického světa v angličtině Wizarding World jsme viděli snad všichni. Komu ale hůlky na logu patří? A jaký má logo skrytý význam? Na to se podíváme dneska, tak nezapomeňte na odběr a stopněte si teď na chvíli video. Na obrazovce totiž máte logo, tak si zkuste tipnout a zapamatovat, čí jsou hůlky zleva doprava. Hotovo? Tak si jdeme prozradit tajemství. Logo má symbolizovat otevřenou knihu, což odkazuje na počátky celé série o kouzelníkovi Harrym Potterovi. Nápis pod logem je pak stylizovaný do blesku, který měl Harry Potter na čele a dál v něm najdeme náznaky některých kouzelnických tvorů. My se jdeme ale zpět soustředit na logo, kde jsou stránky v knize nahrazeny jednotlivými hůlkami z Harryho Pottera a fantastických zvířat. Projdeme všechny zleva doprava. První hůlku asi poznají všichni, protože jejím vlastníkem byl Lord Voldemort neboli Tom Riddle. Druhá hůlka patřila Ronu Weasleymu. Třetí ovládala Hermiona Grangerová a čtvrtou hůlkou uzavírá trio Harry Potter. Uprostřed loga je nejmocnější hůlka, která se stává alespoň na chvíli ústředním motivem obou sérií, a to bezová hůlka, která v logu symbolizuje Albuse Brumbála jako pojítko mezi Harrym Potterem a fantastickými zvířaty. Já zabil Snape. Co když mu hůlka nikdy nepatřila? Co když svou lojalitu věnovala někomu jinému? V druhé části pak najdeme hůlky z fantastických zvířat. Vedle té Albusově je hůlka Mloka Scamandra, která sousedí ještě s hůlkou Tiny Goldsteinové. Queenie Goldsteinová pak má hůlku vedle své sestry a poslední, kterou na seznamu najdeme, je hůlka Gellerta Grindelwalda. Nejedná se ale o hůlku smrti, kterou má Albus, ale o hůlku, se kterou kouzlil Gellert předtím, než se zmocnil té bezové. Kolik hůlek jste uhodli správně? Nebojte se váš výsledek připsat do komentáře a pokud se vám video líbilo, budu rád i za kliknutí na tlačítko like.